Tak jo, hezký den, ahoj. Mé jméno je Dominik Grohman, jsem potulný sadař. Věnuji se ovocným stromům, pomáhám lidem i krajině s péčí a výsadbou ovocných stromů. Byl jsem osloven, abych vlastně tady v krátkosti přednesl, jakým způsobem nebo jakou roli může hrát ovocnářství při řešení současných problémů v krajině. Na rovinu je potřeba říct, že výsadbou ovocných stromů klimatickou ani ekologickou krizi nevyřešíme, ale rád bych vám představil, jaký potenciál ty ovocné stromy představují a jak mohou pomoci tomu řešení. Na začátek vždycky na svých kurzech nebo při prezentacích říkám, že k těm ovocným stromům lze přistupovat v zásadě dvěma způsoby. Je to takzvaný intenzivní přístup, intenzivní ovocnářství a vedle toho máme to extenzivní ovocnářství. To intenzivní ovocnářství, tak to znáte, nebo to si představíte jako ty velké intenzivní sady, kde je několik tisíc ovocných stromů na hektar, vysoká míra chemizace, agrotechniky a tak dále. I tyto ovocné sady mohou fungovat v rámci ekologického zemědělství, což aspoň z mého pohledu je rozhodně lepší. Ale veškerý ten cíl nebo ta motivace je směřována k maximalizaci té úrody. A vedle toho máme takzvané extenzivní ovocnářství, které symbolizuje tady ta fotografie například a které je silně spjato s tou krajinou, s historií té naší krajiny, s jejím vývojem. A vlastně tady ty ovocné stromy, co je na nich důležité, nebo jak vymezit to extenzivní ovocnářství, tak my se na ně můžeme dívat z různých i mimoprodukčních funkcí. Ty ovocné stromy mohou mít nějakou funkci krajinotvornou, estetickou, funkci protierozní samozřejmě, funkci historickou, když se bavíme o starých odrůdách, nebo třeba funkci sociální. Mě na tom extenzivním ovocnářství právě fascinují ty různé úhly pohledu a já ten ovocný strom vnímám právě jako jakýsi symbol vztahu mezi člověkem a krajinou. A je to v podstatě o tom, že bez člověka by ty ovocné stromy v té krajině nebyly. Nebyly by ovocné aleje podél polních cest, nebyly by rozkvetlé sady na kopcích. A naopak, ve chvíli, kdy ten ovocný strom v té krajině chybí, tak ta krajina je výrazně chudší a také toho člověka neláká třeba tolik jí navštívit nebo jí pozorovat. A tady ten vztah mezi člověkem a krajinou, asi tušíte, že v minulém století byl dost silně narušen tou kolektivizací, ale jsou tam i další problémy. A já právě bych vám chtěl předestřít, jakým způsobem, nebo jaký potenciál mají ty ovocné stromy při budování toho vztahu, nebo při posilování tady toho vztahu člověka ke krajině. V zásadě to je jeden z důvodů, proč tolik energie věnují právě komunitním výsadbám, to znamená něčemu takovému, kdy se udělá akce a místní obyvatelé, obyvatelky jdou vysázet nějakou alej podél polní cesty nebo nějaký obecní sad. A má to samozřejmě spoustu vedlejších pozitivních efektů. Jednak ti lidé navzájem se tam potkají, zjistí, nebo jsou tím, že vlastně ty komunitní výsadby, výsadby ovocných stromů jsou tak, řekněme, nekonfliktní téma, tak se tam potkají lidé, kteří by se třeba vůbec v té obci nepotkali. To znamená, celé spektrum lidí se tam objeví. No a co je pro tuto chvíli pro nás důležité, tak ti lidé se ocitnou najednou v té bezprostřední blízkosti k té zemědělské krajině. Zjistí, v jakém je stavu, můžou jí pozorovat a potom, když je tam i zajištěna nějaká ta kontinuální péče o ty ovocné stromy,
Dá se to samozřejmě vždycky navázat třeba na nějaké workshopy a podobně. Tak ti lidé do té krajiny začnou víc a víc chodit. No a v neposlední řadě ty ovocné stromy začnou plodit, což je další lákadlo pro ty místní, kteří do té krajiny mohou jít, pro ty plody, mohou ji zase pozorovat a vidět, jakým problémům ta krajina čelí. A vlastně, když bychom si představili, že by nějaké přání nebo vlastně v té zemědělské krajině je třeba strašná spousta polních cest, které v tuto chvíli plní pouze nějakou funkci pro přejezd zemědělské techniky. A kdyby vlastně ty polní cesty byly osázeny ovocnými stromořadími či alejemi, které vysadí právě ti místní obyvatelé, tak by najednou ta krajina obrovským způsobem změnila charakter, protože ti lidé by najednou do ní začali mnohem častěji chodit, měli by tam prostě tu motivaci jí chodit pozorovat a viděli by, v jakém stavu ta krajina je a mohli následně dělat třeba nějaké další kroky. Mně bylo řečeno, že bych měl i zmínit třeba nějaký problém, který v souvislosti tady s tímto se váže. V podstatě nejčastěji, když řeším nějaké výsadby do té krajiny podél polních cest, tak v podstatě narážím na to, že ti zemědělci nemají rádi ty ovocné stromy, nebo potažmo jakékoliv stromy. Jde o to, že ve chvíli, kdy ten strom vyroste, tak asi tušíte, že ta plocha pod korunou, která se dá normálně obdělávat, tak jim škrtá peníze z dotací na plochu. To znamená, je tady nastavené nějaké paradigma tím dotačním systémem, který nemá rád ty stromy v té krajině. A kdybych měl vyslovit nějaké přání na závěr, tak by to bylo právě s ohledem na toto. Přál bych si, aby ty ovocné stromy nebyly vnímány jako přítěž v té krajině, ale jako nějaký přínos, který nám může pomoci v budoucnosti. Tak, tímto děkuji za pozornost a otevírám prostor pro diskuzi a dotazy. Já bych udělal ještě 12. Než začneme diskuzi, tak jsem chtěl zeptat, jestli tady už je slečna paní Bartoletická, tak vás poprosím, jestli si půjdete na té prezentace. Vysazujete ty aleje, tak jak řešíte majetkový vztahy, protože podél těch cest je spousta pozemků, které tam vlastní různí vlastníci a ne všichni souhlasí s tím, aby tam měli nasazený strom. No, tak důležité je přemýšlet, proč s tím nesouhlasí. V zásadě ta situace je samozřejmě mnohem komplikovanější, než se dá předložit v 7 minutách. Ale v podstatě ty polní cesty zpravidla patří těm obcím. Ve chvíli, kdy ta obec je nakloněna tady těm výsadbám, tak se rozbíhá nějaký proces, kdy se baví s těmi majiteli sousedících pozemků. A je to situace od situace. Obvykle to dojde k tomu, že ti lidé, kteří vlastní ty pozemky a jsou zároveň z té vesnice, tak zpravidla bývají naladění na to, že vedle nich i v bezprostřední blízkosti té hranice toho pozemku se tam může vysázet ten strom. Tam se to nedaří. Přestože to ty pozemky obhospodařuje družstvo, takže oni s tím nemají nic společného. Jasně. A je to vlastnictví, prostě dává právo to zatrhnout. No a jakoby víte nějaké důvody, které k tomu... Oni vám to nezdělí, můžete nezdělí. Zkoušet je různě. Oni jsou tam totiž, někteří se prostě nemají rádi a dělají na to. Samozřejmě ve chvíli, kdy ty vztahy jsou složité v té vesnici, tak to jde hůř z pravidla. No? Není na to jednoduché řešení. V každé obci... Já jsem myslel, jestli neexistuje nějaký třeba. Dost často se setkávám v podstatě s přístupem, že ti starostové to vůbec nechcou řešit a prostě se to vysází
a je to. Já jsem chtěl říct, jsem taky starosta, já se neptám, já to oznamuji. Ano. Nám takový ty neuznaný bývalý sedláky, kteří by rádi tu vesnici řídí a teď to řídí někde jiný. Ale jo, ale máme. Ty jsou všude. Ať nám zničí stromek. No, to se tam taky děje. Jeden to tam zdat a chodí a sází ty stromy prostě kudy chodí a tak nám to tam tak kultivuje tu krajinu. Ty jsi měl, Pavle, dotaz? Já jsem se chtěl zeptat, jestli máte nějakou zkušenost výsadbu v těch městských prostředích nebo ve městě, kde je zátěž smogem, které stromy tomu nejlépe odolávají. Jako z ovocných. Protože já třeba porovnávám jabloně, které rostou v Brně a v Šakvících a ten rozdíl je na kustu. Nechce růst, tam to rostou úplně úžasně. Tak jeřáb břek, se říká. No, tak to je, to nej, na to nejde jednoduše odpovědět, jo, protože jako jedna věc je nějaké znečištění toho ovzduší, ale druhá věc je prostě ta půda, mikroklimatické podmínky té lokality, jakože těch faktorů je obrovské množství, no. Ale obecně já jako často říkám, že třeba jabloně jsou velmi, řekněme, náročné na vláhu. V podstatě třeba sázet je do jihomoravské krajiny nedává dneska už smysl. Jo. Určitě by to chtělo nějaké houževnatější druhy. A teď záleží prostě, co tam je za půdu. A... Ještě jeden postřeh. Vlivem letošní koronakrize, tak ovoc nestaví právě v městě Brně úžasně plohokřát. Čili jestli to někomu prospělo, tak poručním s tomu určitě. A proč myslíš? Nevím, prostě ta asi menším nečištěním, nebo i ty jabloně, které by na odpis, tak letos tak plohokřát jako nikdy. No, to bylo nejdoky větší vlhkost, že teď. Chci zeptat, jestli jste na ty řešení na výsadbu tady těch dřevin okolí hospodářských pozemků, kde jsou drenáže, protože ono se to moc spolu nesnáší, ty dřeviny to zarůstají, ty drenáže, a dělci nám půjdu blokují vlastně tu výsadbu, nebo nepřeju si, z toho důvodu, že jim to zarůstá ty drenáže. Dá se to nějak řešit, aby tyhle ty dvě věci mohly spolu nějak fungovat? Jako popravdě na to nedokážu zcela kvalifikovaně odpovědět, nemám s tím zkušenosti, ale obecně prostě lze realizovat výsadby i ve městech, když se vytvoří v té půdě prostě tak, aby to dělají se různý betonový nebo nějaký prostě překážky do té země tak, aby to nezarůstalo tam, kam nemá. Jo? Ty technologie určitě existují, ale jakoby úplně do té krajiny mi to nedává smysl. No? Jakože je to prostě hodně nákladné, podle mě, na to, aby řešil v nějakém větším měřítku. V tom městě tam to určitě smysl má, protože tam ty stromy potřebujeme i z dalších důvodů. Tak já děkuji a asi předám slovo dalším.